ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 73, 48, 16, 27, 63, 31, 57, 80, 2, 65, 23, 6, 62, 69, 7, 66, 60, 64, 5 a číslo 43. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 1, 5, 5, 3 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.